Dobré ráno, krásky. Dnešní ráno je opravdu skvělý. Zjistila jsem, že nejde elektrika, protože to včera hlásili v rozhlase. Ale myslela jsem, že to se nás netýká, protože hlásili nějakou prostě jinou stranu. A evidentně jsme napojeni na tu stejnou stranu. Takže od 7:30 do 16:30 do odpoledne nepůjde elektrika, což je úplně skvělý, protože tady nemůžu dělat vůbec nic. Já se tady asi fakt zblázním. Takže to tady asi půjdu všecko vysmejčit, abych se nějak zabavila, jinak fakt jako venku se taky být nedá, je tam hnusně zima. Jako přežila bych bez internetu úplně v pohodě, jo, ale bez elektriky, protože to mi nejde. Nejde mi voda, jelikož nám díky elektrice natíká přes takový speciální boiler. No a nemůžu si dělat toasty, takže mám tady ty měkký, což mi vůbec nechutná. Rozmočená veka s sýrem. Čaj jsem si musela uvařit na potně, ještě že máme plynový, že jsem si to mohla zapálit sýrkama. Fakt veselý ráno, já jsem se těšila, že půjdu koukat na nějaký videa. Že třeba i na nějaký video natočím, nevím jako kdy tohle to exne. Takže možná to jako teďka skončí, protože ten foťák nemám nabitej. Ani nevím jako jestli se mi vybije nebo ne. Mobil, no ten to ještě zvládne, tam mám 58% baterky, takže dobrý a je 9 hodin a 19 minut. Bezva, chtěla jsem třeba sestříhat nějaký video nebo nějaký i natočit, nevím, ale tím bych nevystačila, kdybych začala točit i na mobil. Čaj se mi poved. Super, tak tady tak sedíme jako potichu, protože jste jediný, s kým si můžu povídat, já se tady asi zblázním. Takový ticho. Fakt hrozný. To mám vydržet takových hodin. Už se aspoň dalo být venku. Já se asi vezmu Matýska a budu se s ním povídat. Pač už teďka si připadám trošku jako magor. A to teprve za hodinu jsem zhůru. Teda nevím, jak to do 15:30 vydržím. A doufám, že se budu moct povídat aspoň s váma. Tak dneska si zkouším, jak se žilo za starých dob, kdy ještě neměli elektriku, ale asi neměli ani plynový vařič, tak jsem na tom ještě dobře, protože mi před chvilkou volala babička, pro mě nejde prout, já si ani nemůžu uvařit, protože ona má ještě takovou tu elektrickou plotnu, takže tím toho asi moc nenadělá. Já jsem si teda ohřívala aspoň tady v tomhletom vodu. Jo. No, ukončila jsem tady všecko nádobí z měčky, nakládala jsem tam špinavý. Zabrout ji ovšem nemůžu, protože nemám prout. A fakt mě to štve. Jako jo, vezmu tady tu pohoda, ale elektrika je prostě jako, bez ní už se snad nedá dneska jako žít, ne? Takovej poustevnický den dneska. Si to tak vyzkouším, jaký to je, být bez elektriky. Je to hrozný. Teďka asi půjdu pozbírat prádlo. Možná ho vyžehlím nebo složím, já nevím. Abych se nějak zabavila. To hrozně mě bolí záda, ale plně šíleně. Jelikož včera jsme 5 hodin vybírali venku brambory na zahradě, jak máme to velký pole s bramborama. A to bylo tolik brambor, no hrozný. Nevíme, co s tím teda budeme dělat. Takže jsem tam podčupila, prostě sbírala brambory, nosila těžký koše, takže mám plně odrovnaný záda. A jsem dneska si tak jako chtěla jako posedět u počítače hezky, kouknout se na nějaký videa nebo seriály, jo, prostě takový klídeček. Fakt mě naštvalo, že ta elektrika jako nejde až do 15:30 a je za 10:45 na 11, ale dobrý, utíká to docela. Ježiš, mě bolí. Má taky ta ruka, jak držím ten foťák, jo. To je namoženou. No a teďka teda nevím, co budu dělat. No, jako, chtěla jsem si jít umýt vlasy, ale jako za chvíli mi nepotrčí voda, že s ní musím šetřit. Já jdu aspoň vyníst koš ven. Už jsem teda pozbírala prádlo, něco jsem složila a zjistila jsem, že vlastně žehlit nemůžu, že jo? To je fakt, ale ono se fakt nedá vůbec nic dělat, že jo? No, hruza. Ahoj, Matý. Čau, Matý. Ahoj. Čau. Ahoj. Ahoj. Ahoj.
Mňouky, mňouky. Ježišmarja. Dáme děti. Pojďme. Já vám chci jít za mnou domů. Tak jo, tak běžme. Počkej. A počkej tady. Takže Matýse, chceme moc jít za mnou domů, takže... Aspoň to nebudu s váma. Čau, ty jsi spinkal, ty jsi hezky spinkal. No ty jsi, by tady hezky spinkat? No. Dneska jsme tam nechali. Ježiš, tak to jsem musela. Pojď. Pojď tu Matýc, ty hezky čekáš na mě? Jo. Hejsková miska, no. Matulína. Pojď. Pojď sem. Já mám dutinek. Dutinek. Jo, dáš duc z kameře, jo. Tak, dejte duc. Ono by to spalo, viď? Nedrb nám tu blechy. Nedrb nám tu blechy. On nám takhle si vždycky vo všechno otírá, takže nám... Tady nám úplně zasral zeď, jak můžete vidět, to vždycky tím čumákem zasraným. Pak tady se otírá o dveře. Vždycky víme, kde Matýsek chodí. Tady je to zase úplně špinavý, že jo? Viď? Matulí nečuník. Viď? Jo, to on se takhle jako umývá, aby teda nevypadal jako to čuně. Viď? Jo. Jak se tady uzdravil? Viď? Viď? Ty mě tak nebudeš kopat. No, hrajšíš pantofly. Tady mám nějaký něče, podívej. Ho, nem. Ne? Počkej, kam mi to posíláš až. Ty mi to takhle hezky posíláš. Tam nejsem. To ti ujela nějaká bublina. Tačka? Zajímá to tyčka, ne pták. Pich. Pich. A máš si hrát s tímhle. Jo, ona je lepší ta tyčka. Fajn. Matýsek je na svém oblíbeném místě. Taky je rád u počítače, viď? On mi tam skočil, když jsem tam ještě neměla tu deku. Ono to totiž, on vždycky zadělá od chlupu. Tak jsem mu tam dala deku a je spokojený.
Víš? To je jeho dečka, taková růžová. Teď nám tady Maťulínek bude spinkat. Jaj. Tak spinkej. No a co mám dělat jako já? Jsem si s tebou chtěla hrát, abych se zabavila. Takže se musím zabavit sama. Nějak. Takže tohle bylo jediné, co s tím vlasem jako šlo udělat. Vezla jsem si copole, to bylo fakt nechutný, protože to bylo pořád mastný. Tak jediný, co z toho šlo, byl asi jakože culík. Nevím, jestli se namaluju. Možná. Třeba se mi bude chtít, ale chci si udělat nechty. Mám tady tu podkladovou, co jsem si lakovala včera. Tak asi si udělám na to nějaký tečky, abych se trošku zabavila. Protože to je fakt děsný. Teďka jsem zkusila vytvořit tohleto líčení. Už dlouho jsem ho chtěla zkusit a teď jsem na něj měla čas. A myslím, že se mi docela povedlo, jako. Vyhrála jsem si s tím, trvalo mi to no, dlouho, už to tak možná nevypadá. Takový ten cut crease se tomu říká. Tak jsem to chtěla takhle vyzkoušet a tohle z toho teda vylezlo. A docela se mi to teda ale líbí, že to tak opticky fakt zvětší oči, že nevypadá třeba unaveně nebo tak. Já myslím, že je jako dobrý, no. Na tvářenku. Rozjasněme, že tady je takový neutr, ty. A má písek tu pořoď, pínuška. Já si hladí určitě moc hlavu. Jo, tomhle, kuk. Ježiš, ten je sladký. Jo, byl chtěj spopolo. Ježiš, hladěvšek. Já teď nemám co dělat. Teprv ještě hodinu a půl skoro, než to zapnu. Doufám, že to zapnu včas nebo i dřív, jako vůbec bych se nezlobila, kdyby to zapli dřív. A asi teďka se půjdu nazdobit ty nechty, nebo já nevím, zkusím něco vytvořit, protože se fakt nudím a už jsem tady udělala asi všecko. A tenhle vlog bude asi zase dlouhej, ať se nudím. Jo a ještě jsem teďka prozkoumala svoje korektory. No a nafotila jsem všechny jsem teda nafotila a udělala jsem fotky jak třeba krejou a tak. Takže udělám recenzi na drogerkový korektory, a teda jiný nemám, takže prostě to udělám jako drogerkový korektory. A uvidím, až to teda nějak sepíšu. A ještě upravím ty fotky, nebo ořežu tak. Aspoň, aby to se dělo na blog. Takže, no možná to tenhle týden ještě stihnu na blog dát. Takže drogerkový korektory, bude další článek. Proudy jdou. Bože, mám radost tak malá, úplně to bylo hrozný. Takže je první věc. Jo. Jo. Teď jsem do něčeho drbla. Jo, jinak, co to sakra? Jinak jsem si dodělala nehty, akorát jsem to všechno stihla, co jsem, no, chtěla, co mi zbejvalo. Takže tohle z toho vyšlo a docela se mi to, fakt se mi to líbí, jsem na sebe pyšná. Trošku jsem se s tím crcala. Prout. Líbe zní to prout. Jo, no, to můžu znovu vlastně. Tak jo. Tohle video asi teda ukončím. Asi byl takový nudný spíš, protože byla nuda. Já jsem se nudila a potřebovala jsem se vykecat aspoň někdy. Takže já se s váma loučím a zase v příštím videu někdy. Ahoj! A ještě Matýska vám ukázil. Zrovna kouká. Takže ahoj!